celoevropská regulace si myslím, že nemá skutečně smysl. Jednak energetický mix patří jednotlivým členským státům a nemělo by se to měnit. A v případě břidlicového plynu to platí také, protože jednak jsou rozdílné geologické podmínky, jiný přístup, jiná struktura energetická a myslím si, že břidlicový plyn má posuzovat jeho možnosti, schopnosti, případně i přijatelnost pro obyvatelstvo má posuzovat vždy ten jednotlivý členský stát, zároveň i musí posuzovat technologii a použitelnou technologii v dané lokalitě. Takže myslím si, že jednoznačně by se k tomu měly vyjadřovat vždy jen členské státy.